Ahoj, uh, já bych vám chtěl dneska povídat o komunitě, která stojí za Nete Frameworkem. Já si vezmu klikátko do ruky. Když se řekne komunita, co si pod tím představíte? Já, když tadyhle před váma stojím, tak si představím přesně vás. To je to, kdy se ty lidi jako propojí. Ale vrátíme se ještě zpátky na začátek, co vy si možná představujete pod pojmem komunita kód, komunitní kód, komunita něco tvoří zároveň, komunita něco vzdělává, nějaký články se tvoří a jim podobné věci, ale další věc je, že chcete mít i nějakou zábavu. Já doufám, že dneska to bude zábava. Ale co je nejlepší, když se ty všechny věci spojí dohromady a najdou se mezi nimi nějaký průsečíky, protože to je věc, co mě baví. Možná si to ani vy neuvědomujete, ale vy jste součástí komunity. Proč? Protože jste na první nete konferenci. Jste součástí té komunity, která dneska dorazila na tuhle konferenci. Je to super. Zeptám se, zda, zda z vás zná někdo poslední sobotu? Paráda. Je tady někdo, kdo ještě na poslední sobotě nebyl? Pár lidí. Tak vy jste ta část komunity, která tam ještě nedorazila a teprve vás to čeká. A já vám chci říct, je to super, protože máme za sebou už sto vydání a stokrát jsme se spálili a poučili opravdu sto. A teď jsme si řekli, jako, co s tím. A my jsme si řekli, buď to, to můžeme nějak jako přepracovat a jak zpátky ke kořenům. To znamená uh, přednášky, které budou na téma nete, jak nete uh, spravovat, jak nete rozšiřovat, jak používat jeho doplňky a jim podobné věci. Je tady někdo, kdo teďka ještě vůbec nevěděl, že po sobota existuje? dobrý. Tak to je takový drobný apel na vás, až přijdeme k vám do města, tak zahojte všechny plány na sobotu, ať bude jako sněžit nebo bude krásně a přijďte nás podpořit. Protože v rámci té poslední soboty jsme se rozhodli, že chceme dát šanci vlastně novým speakerům, novým řečníkům. Je to takový, že se potkáme ve 30, 40 nebo i třeba v 15 letech, záleží v jakém městě jsme a je to ideální jako možnost pro vás, jak takhle přijít před nějaký lidi a začít tam zkoušet desetiminutové přednášky. Zeptám se, je tady někdo, kdo nemá rád pivo? Dobře, je tady někdo, kdo neslyšel, že existuje věc, která se jmenuje hashtag pivo? Všichni víte, všichni nevíte, půlka ví, půlka neví. To je jedna z těch dalších fan aktivit, kterou komunita tvoří. Konkrétně to jsou kluci z Brna, z Prahy, občas ze Smilovic, ale můžete to být právě třeba i vy, kluci z Plzně, já nevím, jestli už dorazili, a jednou, za čtrná, jednou za měsíc, 14 dní po poslední sobotě, se tak nějak na příč jako republikou potkáváme u piva a máte tam možnost diskutovat o těch věcech, na který jste neměli třeba čas na poslední sobotě se zeptat nebo vám to chvilku trvalo, než vám přišla nějaká ta otázka. Zároveň to není jenom jako taková chlastací party, protože loni jsme to posunuli trošku dál, že jsme si řekli, Můžeme se tam i nějakým způsobem vzdělávat a na podzim, myslím, že to byl prosincová, prosincový hospodský kvíz, jsme vytvořili. Bylo to úžasné, v Praze jsme měli sedm týmů, v Brně bylo nějakých pět, čtyři a v Pardubicích tři. Takže pokud nejste z těchto těch tří měst, tak určitě doporučuji třeba mě nebo někomu napsat, že byste chtěli podobnou akci příští rok nebo vlastně letos na podzim uspořádat i třeba u vás. Všechno zajistíme, otázky na vás už je jenom se odhodlat, že se potkáte v hospodě a nějakým způsobem si zahrajete s náma. A samozřejmě můžete poměřit síly mezi městy. Když jsem u toho piva, tak ještě to trošku nějak evolvuji, v rámci posledních sobot, tak jsme si řekli, že v červnu už je moc hezky, že nemá cenu se potkávat tadyhle v prostorách, když venku jsou 30 stupňový horka, zároveň červenec je ten samý měsíc, tak jsme si řekli, tou dobou můžeme vyrazit na nějaký výlet. A já se přiznám, já mám pivo rád, rád zkouším malý pivovary a David Matějka, který byl se mnou takovým hlavním tvůrcem tohohle z toho výletu, tak jsme si řekli, vyrazíme do nějakých blízkých pivovarů. Máme za sebou již těch osm značek, letos nás čeká trip možná i do Německa, ale hlavně nás čeká pochod přes Sněžku, kde je pět pivovarů. Tak pokud jste ještě s námi nebyli na nějakém pivním tripu, máte rádi trip pivní, máte rádi pivo, máte rádi hory, tak tohle je určitě taková ta akviziční část Nebojte se, přijďte s námi, je to pár kilometrů, pokecáme o programování, o životě a tak různě. Zároveň, když chceme kecat o životě a tak různě, tak je tady aktivita, která se jmenuje Netecamp. Letos nás čeká páté vydání, to znamená netekem číslo čtyři, protože v PHP počítáme indexy polí od nula. A je to taková aktivita, kdy na čtyři dny vypadneme z města, odjedeme, uh, tohle je Skřižanova, kde jsme tak nějak trošku na, teďka zakotvili, jsou tam přednášky, je tam pivo, je tam grillování, ale zároveň je tam paintball a David Grudl hraje taky, takže pokud máte v kódu nete jako něco, co byste mu chtěli vyčíst, tak máte možnost nabít paintballku a v rámci Capture the Flag mu toho trošku vosolit. Tak, co se týče toho cestování, není toho málo a je, kdo tady nezná pojem ne, PHL nomád, digitální nomádství. Je to prostě zbalíme se saky-paky, notebooky a někam se odjede. A v rámci jako nějaký komunity kolem posledních sobot, kolem nete frameworku, jsme si řekli, hele, naše firma není natolik jako odhodlaná k tomu vyrazit, ale zároveň my bychom chtěli. Tak jsme dali hlavy dohromady a řekli jsme si, tak můžem. Sebrali jsme se v 15 lidech a odjeli loni touhle dobou do Portugalska, na podzim, do Barcelony, kde jsme týden společně pracovali, navštívili lokální lokální, jak se tomu říká, lokální eventy, jim přednášeli o PHP, nete, ale hlavně jsme si užili spoustu zábavy a naučili jsme se nějaký nové věci. Co se týče ještě jako těchto venkovních aktivit, Chtěl bych vyzdvihnout jednu věc a to jsou PHP hory. Je to místo, kdy na tři dny vyrazíme opět města, tentokrát na hory. Někdo má rád lyžování, jak si všimnete. Tady nikde moc jako fotky z lyžování nejsou, ale existují jedinci, kteří si ty liže dovezou. Pak z nich je třeba menší polovina, i když víme, že menší polovina neexistuje, tak jedna třetina, kteří ráno vstanou, a z té jedné třetiny existuje jako polovina, kterých fakty ty nebo ty snowboardy vezmou a jdou potom lyžovat, snowboardovat. My ostatní hrajeme deskovky, popijíme vodu a povídáme si o programování. Ale aby to nebylo jenom o tom, že sedíme a popijeme pivo, vodu a chlebíčky. Je tu další aktivita, kterou už čtvrtým rokem se Šárkou z Webexpa organizujeme a to je pingpongový turnaj, kde je v šanc jedna vstupenka na Webexpo konané každý podzim. V tuto chvíli, to vychází na 13. dubna, je to tudle sobotu v Praze, více informací najdete na pingpongturnaj.cz těch akcí bylo celkem dost. Kdo mi dokáže vyjmenovat těch posledních pět? Ne, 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 nebudu se ptát. Důležitý je, že ty věci jsme dali nějakým způsobem dohromady. Vytvořili jsme projekt uh, komunité, kde slyšíte slovo komunita a nete. Web k tomu najdete na komunite.com. Zároveň máme takový Twitter účet, kam dáváme takový ne tolik programátorský věci a Instagramový účet. Zeptám se, je tady někdo, kdo nemá Instagram? Tak dobře, zeptám se jinak. Ostatní všichni máte Instagram ruce nahoru, já chci vidět ten strom taky. Tak jestli dneska neuvidím 12 nových followerů, tak to teda jako to. A na tom webu najdete kalendář akcí, který se snažíme nějakým způsobem aktuálně doplňovat. Najdete tam zajímavé školení, zdejdete tam i zajímavé školení, zajímavé konference i mimo jako Českou republiku. Třeba teď je tam vypsaný PHP Istanbul, kam myslím, že jedou hodně kluci z Pecka Designu. Ale najdete tam i právě námi pořádané akce. Zároveň tam odkaz na nějaký šopík, protože si tak nějak jednou za čas děláme rádi radost, tak jako dneska jsme vám udělali radost ponožka nete 100% open source, tak na webíku najdete uh, plecháčky v takovém uh, cibulákovém designu, nebo tričko. Uh, zároveň tyhle, tyhle dva merče máme tady, takže pokud byste nechtěli čekat, než vám to pošta donese, se, lze se domluvit tady na, na, nějaký, na nějaký koupy. Co tam je důležitá věc? Jednou měsíčně posíláme newsletter. Je tady někdo, kdo nedostává newsletterem měsíčně informace? Pár jedinců, jo. Na tom webu je jednoduchý formulář, kam když dáte e-mailovou adresu, tak já vám jednou měsíčně pošlu nějaké informace, co se děje v komunitě, jak po stránce kódu, tak po stránce nějakých akcí, které se následně konají. Tak, to byla ta zábava vzdělávání. Teďka bych chtěl povídat o té bublince toho kódu. Já si myslím, že všichni používáte nějaké ty balíčky z namespaceu nete, ale těch namespaceů, které se v rámci nete aplikací používají, dají používat a používá je, doufám, někdo z vás je mnohonásobně víc. Tadyhle myslím, že tak jedna třetina, jedna čtvrtina toho, co se najde právě třeba na webu komponente, který se snaží združovat veškeré zajímavé komponenty, které se lze nás nainstalovat do nete aplikací. Já, co bych chtěl zmínit, je jedna taková namespace, jeden takový namespace, Contribute. Vzniklo to ani nevím kdy, ale byl u toho hlavně Milan Schulz a ten nás dal tak nějak dohromady. Hele, nemá smysl, aby jsme si každý řešili nějaký svůj namespace, pojďme to dát dohromady. Bude nás víc, nebudeme se vát vlkanic. nic. Dneska je nás tam už požehnaně, tenhle ten otazník by po dnešním víkendu šel nahradit za dalšího člověka a můžete tam být i vy. Pokud tvoříte nějakou knihovnu a chcete nějakým způsobem ji nemít na nějakém vlastním neznámém nejpisu, přidejte se k nám, bude nás víc, budeme tvořit nějaký brand kolem toho, můžeme kolem toho psát nějaký články. A abych neřekl, že to je jenom o těch lidech, kteří to programují, a doufám vás, lidé, kteří to používají, zároveň zatím stojí i nějaké firmy, které dávají třeba v šanc nějaký svůj čas, zaplacenými vývojářům a v jejich pracovní době třeba každý lichý pátek můžou ve svém volném čase pracovním zaplaceným rozvíjet tyhle knihovny. Ale knihovny to je jedna část té věcí, protože kdo si nainstaluje knihovnu bez dokumentace, bez nějakých ukázek. Nová aktivita, taková znovu zrozená je Planete. Je to místo, kde vlastně najdete nějakým způsobem popsaný exámply, sandboxy, startovací projekty různých právě projektů. Milan Šulc, ten tam začal v tuto chvíli rozvíjet dva hlavní projekty. Jeden je otázka apička, jak v nete aplikaci udělat REST API na bázi PSR 7 specifikace s doktrínou, tak nějak, aby to všechno bylo nastavené s nějakýma těma různýma PHP stanama a code checkrama a druhá věc je tam to samý, ale ne API, ale website, který má v sobě zaintegrovanou už podporu, uh, ne Galpu, webpacku, toho nového. Takže pokud chcete začít s nějakým novým sandboxem, který teďka nějak tak vrčí na posledních technologiích, určitě mrkněte na Planete Repozitáře. Těch věcí, co jsem vám tady stihnul za těch krásných 14,5 minuty říct, je hodně. Pro mě nejdůležitější věc, kterou si potřebuju, abyste si zapamatovali, je tenhle ten web. Na něj zajděte, postupně ho rozšiřujeme a je to vlastně rozcestník komunitních aktivit. A druhá věc je, vy jste komunita. Vy můžete přispět svojí účastí svým kouskem kódu anebo jenom dotazem. Tak, já vám děkuji. Ano, tak to byl Honza Černý. Uh, uděláme nějaký prostor pro dotazy. Máte někdo nějaký, nějaký dotaz? Nějaký je. Ano, tady já předám mikrofon jenom. Už je datum Birtripu? Už datum je datum Birtripu? Datum Birtripu je známý vždycky tak minimálně pět let dopředu, a protože se koná vždycky poslední sobotu v měsíci. To znamená poslední sobota v červnu a poslední sobota v červenci. Ano, máme tady ještě nějaký dotaz? zahřívací kolo někdo Tak asi všechno. Dobře. Díky moc. Díky.